Chcete si koupit nový mobil a máte na něj maximálně 6000 korun? Nelamte si hlavu a nechte to na nás. Vybrali jsme dva kousky, které jsou podle nás v této kategorii zcela nejlepší. Prvního fešáka pořídíte dokonce ještě za míň než za 6000, ale výbavou rozhodně nezaostává. Xiaomi Redmi Note 11 má skvělý AMOLED display s 90Hz obnovací frekvencí, rychlý a výkonný procesor Snapdragon 680, no a o fotky se tady stará čtveřice fotoaparátů na zádech. Telefon má taky baterku s velkou kapacitou a kdyby vám náhodou nestačila, tak je tu i podpora rychlého nabíjení, které Redmi Note 11 z 0 na 100% nabije přibližně za 1 hodinu. Najdeme tu i místo na sluchátkový jack a slot na SD kartu. Lehonce nad 6000 korun můžeme rozhodně doporučit krásný Samsung M23 s velkým super plynulým displejem se 120Hz obnovací frekvencí, rychlým procesorem Snapdragon 750G, 3 fotoaparáty vzadu pro kvalitní fotky i videa, parádní baterkou s rychlým dobíjením a podporou 5G pro plynulé hraní nebo sledování videí online. M23 pak nechybí ani zdířka na klasický sluchátkový jack a slot na paměťovku. Oba kousky patří svojí výbavou mezi současnou špičku mobilních telefonů kolem 6000 korun a oba můžeme spolehlivě doporučit. Pokud se ale pořád nemůžete rozhodnout, využijte na stránkách CZC našeho nákupního průvodce, se kterým si vyberete mobil přesně podle svých potřeb.